Takže dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska jsem se vydal sem na rybník, kde už jste mohli vidět spoustu mých videí. Budu chytat klasicky jeden prut na feeder, druhý prut na boilie Winter Express. A uvidíme. Na to boilie tady moc neberou, protože tady na ně nejsou vůbec zvyklí. Lidi sem chodí hlavně s kukuřicí, s červama a boilie tady jsem snad nikdy nikoho neviděl, že by na to tady chytal, tak uvidíme, jestli vůbec něco na to zabere. Takže jak vidíte, chytám úplně klasicky průběžný feeder, 40 krmítko, na háček, červy a burizony. Koukám, že už mi tam rejou ryby. Jinak se omlouvám, pokud bych byl špatně slyšet, ale dneska docela fouká, takže možná bude horší zvuk, ale myslím si, že to nebude tak hrozný. Snad přestane. Takže druhý prut si tam hodím hezky Winter Expressku. Nebudu to házet daleko, ty ryby jsou tady blízko. První rybka. No jo, malej cejn. To jsem tu dlouho nechytl, takhle malýho. Většinou jsou tady tak dvojnásobně větší. Ty synice jsou tady hrozný teďkon. Hop. Humus. První kapr na prutě. Vypadá dobře. A je pryč. Teď už se to snad povede vytáhnout. Bude buď malý kapr, nebo větší cejn. Tak pojď. No, on to není úplně malý kapr. Namočíme podložku. Tak pojď. To je krásný lisák. Jo, máme ho. No jo, to je ještě miminko. Ale je to kapra, to se počítá. Ty jo. Namočím si ruku tadyhle o podložku.
Tak se podívejte, proč nebojoval. Podívejte, má zlomený ocas. Takhle zdeformovaný. Se divím, že vůbec nějak plave. No jo, počkej, už tě pustíme. Neblbni. Ale je pěkný. Docela i tlustý, takže asi mu ten handicap úplně nevadí. No tak pojď. Co to bude tentokrát? No jo, zase cajn. Ale už trošku větší, zaplať pánbu. A, už se vyháčkl sám. Aspoň nemám ruku od slizu. Takže dám na háček zase budizony. Červy tam ještě mám dobrý, tak ty tam nechám. Dám tam takhle tři. Tak. Dáme do krmítka. Tak a jdem to tam zase hodit. Tak dal jsem tam peletu. Podívejte, stejně to ten cejn prostě vezme. Peleta. Ale nemrskej se. Peleta větší jak jeho huba. A on to stejně vezme. Hop. No jedině tam dá tu peletu ještě nějakou větší, ale... Uvidíme. Ještě to tam jednou zkusím hodit. Když to znova vezmou ty cejni, tak tam dám něco většího. Takže by konečně kapřík. Vypadá to na něco slušného. Zas to pryč. Tak co je ničím dál tím menší. Ať tam člověk dá cokoliv, tak to prostě vezmou. Patrně mu to vyndám. Hop. A další cejn. Asi největší dneska. Hop. Takže pro dnešní video je to vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like. Budu hrozně moc rád, pokud ještě u mě na kanále nemáte odběr, přihlašte se i k odběru a já se na vás budu těšit příště. Petru, zdar.